si připravte svoje ruce, připravte si svoje hlasivky a pojďte společně s náma přivítat první boxerku dnešního. Do rohu červeného nám přichází Natálie Topoličová. A to konkrétně do rohu červeného právě teď přichází Natálie Topoličová. Takže rovnou tím pádem můžu pozvat i do Ústí na další gala večer. Tohle je box. Tak tady je ta první exhibice amatérů. Pojďme si je představit, pojďme si na úvod dát úvodní bilanci obou soupeřek. Nejprve roh červený. V něm stojí boxerka z Kroměříže. Je 21 let, měří 170 cm. Je vícemistryní České republiky. A její zápasová bilance zní 16 vítězství. 7 porážek a 2 remízy. Dámy a pánové, to je Natálie Topoličová. No a proti ní v rohu modré boxerka ze Slavkova u Brna, její 42 let, měří 175 cm. Na mistrovství České republiky v roce 2021 skončila na 3. místě a její bilance zní 7 vítězství, 4 porážky a 1 remíza. Dámy a pánové, to je Jana Putová! Zbývá ještě představit ringového rozhodčího, kterým je Jan Teleky. A pojďme na to, pojďme to odstartovat. Tohle je box s pořadovým číslem 8. Právě začíná exhibicí amatérů. Hezky se bavte. Pravení. Volný první kolo. Tak čeho se hnedka můžeme na úvod všimnout, tak Natálka je v otočeném gardu.
Nás se ty diváci budou divit, jedná se o amatérský box, děvčata nemají helmy, tak je to z toho důvodu, že se právě jedná o exhibici, kde je to na nich, jak se to zvolí, je tu helmu sundát, nepočítá se to do registrace, to zápas, který, jak to bude konkrétně Trnagele večeru, ale většinou to bývá no contest, nevyhlašuje se ani vítěz exhibičního zápasu. Proto se ani neřeší to, že jakoby v amatérském boxu boxerka má jenom top a nemá celé tílko a tady ty věci, má to takovou větší atmosféru gala večera. A teď už půjdeme k zápasu. Matka ukazuje velkou pohyblivost. Jana se zatím snaží se tlačit. Teď krásný kontr od Natálie, krásný hák z té přední ruky. Tak a máme za sebou konec prvního kola. První kolo probíhalo v celkem vysokém tempu. Jana se snažila více tlačit Natálii. Natálie naopak s krásně s přehledem se snažila zakontrovat, ustupovat a vždycky najít to volné místečko a trefit ho tam, což se jí dařilo. Za mě bych se lehce přiklánila, kdyby se rozhodovalo na body, tak za mě by to bylo kolo pro Natálii. Dámy a pánové, sledujeme první souboj dnešního večera vypsaný na 4 krát. A my pomalu a jistě přecházíme do druhého kola. Tak Natálie je od začátku kola aktivnější v tom prvním kole. Ale Jana je úplně nezastavitelná, snaží se neustále tlačit dopředu dlouhými sériemi. Teď krásně trefený zadní úder od Natálie. Tak u Jany občas je problém, že zatlačí, udělá strašně dlouhou kombinaci, dá do ní strašně hodně sil, je to většinou do krytu Natálie a potom jí strašně spadnou ruce, kdy toho Natálie krásně využije a v tu chvíli zakontruje, vrátí se tam s jedním dvěma čistými údery a to jí krásně stačí. Tak přesně, jak jsem říkala, zase opět Jana dokončila kombinaci, spadla jí tam za zadní ruka a od Natálie tam přiletěl krásný hák. Tak a druhé kolo je za námi. Druhé kolo probíhalo opět v celkem vysokém tempu.
mezičase bych ráda i zmínila pár sponzorů, kterým bych ráda poděkovala, bez kterých by dnešní gala večer ani žádné jiné gala večery tohle box neprobíhaly. Patří mezi ně Královopolská, Thermoplus, Tak. A dnes se připojuje i BJP Foundation Jirky Procházky, výborného MMA fightera, kterého jistě všichni znáte. A připojuje se díky charitativnímu zápasu, který nás dnes čeká. Ale my už se pomaličku přesuneme do třetího kola. Tak, Jana opět stabilně začíná kombinacemi ve vysokém tempu. Je opravdu fyzička Jany. Je výborná. Ještě stále nepolevila, jsme ve třetím kole a... A opravdu nám dokazuje, že ten věk je jenom číslem. Vládne kondičně i zápas o mnohé vlačí soupeřkou. Natalie se snaží hezkými čistými kontry počkat, vychytat a umístit je přesně mezi ruce soupeřky, což zatím krásně daří. Jana sice hodně kombinuje, akorát škoda, že nevyužívá obě pásma, že všechno soustředí na hlavu. Povětšinou. Abych to osobně vystřídala a trochu změnila i tu razanci těch úderů. Začala třeba lehkými, zakončila to něčím tvrdším, aby se zbytečně nevysilovala u každého toho tvrdého úderu, co se snaží zasadit. Tam ten poholek ani ve třetím nepovoluje a zatím je opravdu na co se koukat. 10 vteřin. Teď Natálie se snaží o to urvat ten konec a ten závěr ve svůj prospěch. A Jana tam ještě teďkom vrací krásnou zadní rovnou na závěr. My jsme v poslední pauze a čeká nás poslední kolo. Rádi bychom poděkovali i partneru Darling Cabaret Prague, který nám vždy na gala večer dodává naše krásné ringrolls. A zároveň i partnerem gala večera a podíví se tak na chodu akcí Tohle je box. Tak jdeme do posledního kola naší první exhibice dnešního gala večera. Tak, holky se přátelsky pozdravili a můžeme na to. Tak a Jana to opět rozjíždí ve vysokém tempu, snaží se hnedka natrefovat Natálii. Obličej holek už vidíme lehkou únavu, ale v jejich boxerském tempu to zatím není vůbec znát. A obě se snaží to poslední kolo urvat. Tak je to už trošku pomalejší, ale je tam to srdíčko. Teď Natálie krásný hák z přední ruky. Ono je to těžké, když boxujete s otočeným gardem. Si představit, že pro Janu to není jednoduchá záležitost, musíte se trošičku přeorientovat. Ty údery vám jdou odjinuť a většinou se vyplatí i začínat, jinak běžně začínáte dlouhou přední rukou, na leváky se ale vyplatí začínat přes zadní ruku. Je to o tom trošičku ten styl změnit, může být dost náročné. Ano, to cítila, ten spodek cítila, jdeme.
na holkách už je tam vidět únava, ale snaží se do toho dát vše a my jsme necelých 30 vteřin před koncem. Závěr kola byl od Kťukán. Tak a Natálie je v závěru o chlup aktivnější. A my máme za sebou první exhibici. Myslím si, že obě holky předvedly krásný bojovný výkon. A rozhodně se těšíme, že uvidíme na nějaké z dalších akcí. Tohle je box. Sundání rukavic a boxerky jdou pomalu do středu ringu a přejdeme k vyhlášení. Dámy a pánové, mezinárodní gala večer profesionálního boxu. Tohle je box s pořadovým číslem 8. Odstartoval a odstartoval exhibicí amatérů. Viděli jsme všechna čtyři vypsaná kola a tak o osudu museli rozhodnout bodoví rozhodčí a ti rozhodli jednoznačně. 3-0 na body v tomto úvodním zápase nakonec vítězí Natálie Poličová! Tak jo, měli jsme exhibici i s vyhlášením a 3-0 na body roh červený. Za mě se s rozhodčíma shoduji. Obě holky byly sice aktivní, ale Natálie byla přesnější v tom, když ty údery trefovala a přesnější v těch kontrech, takže...